Opakování, vzájemná poloha bodu a přímky cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozhodněte, který zápis je správný a označte ho křížkem. Prohlédnu si tuto úlohu, co vidím. Vidím přímku N a vidím bod A, který na přímce N leží. Vybírám ze dvou možností. Tady je Nepřeškrtnutý symbol, tady je přeškrtnutý symbol, ale pokud bod A leží na přímce N, no tak samozřejmě ten symbol leží ne, nesmí být přeškrtnutý. Vybírám první možnost A leží na přímce N. A mám to dobře. Zasvítilo to zeleně. Druhá úloha. Co vidím zde? Vidím zde přímku B a bod K který teda ani zdaleka na ní neleží. Takže tady bych zvolil tu možnost, kde je ten symbol přesškrtnutý, jakože neleží. Neplatí. Bod K neleží na přímce B. Vybírám. Zasvítilo zeleně? Zase dobře. Super, jedeme dál. Tak, a co vidím tady? Vidím zde dvě přímky. Přímku N a přímku M. a vidím zde ještě bod O, který na nějaké přímce leží. A co mám vybrat, jestli bod O leží nebo neleží na přímce N? No tak přímka N to je která pak? To je tahle ta. Tahle ta přímka je přímka N. No. Takže co? Bod O leží? No ne, ten leží na přímce M. Na přímce N neleží. Já vyberu tohle. Huh, to je paráda. Ano, i tady jsem měl pravdu. Takže co jsem se tady naučil? No naučil jsem se rozeznávat, zda bod leží nebo neleží na dané přímce a naučil jsem se vybírat správný zápis.